Podívejte se s námi, jak snadné je vylepšit si dům či byt samolepícími kamennými obklady Alfistik, jejichž instalaci zvládne opravdu každý. Samolepící interiérové obklady Alfistik mají čtyři hlavní výhody. Instalace je jednoduchá a bezprašná. Obejdete se bez lepidla a speciálního nářadí. Ušetříte za práci profesionálního montéra. Obklady výborně odolají vlhkosti i vysokým teplotám. Obklad můžete nalepit na omítnutou zeď, sádrokarton, dřevěnou či dokonce keramickou stěnu. Díky kvalitní lepící vrstvě drží opravdu pevně. Vybírat můžete z několika druhů přírodního kamene a barevných variací. Protože je lepení obkladů alfistik opravdu jednoduché, nepotřebujete mnoho nářadí. Vystačíte s metrem, vodní váhou, tuškou, nůžkami na plech a bruskou s diamantovým kotoučem. Než začneme se samotným lepením obkladů, musíme si pečlivě zaměřit plochu, na kterou je budeme lepit. Pomocí vodní váhy a metru si určíme rovinu. Je důležité si rozpočítat, jak nám budou obklady vycházet ve skladbě na výšku i šířku, ať zabráníme nevzhledným odřezům. Poté si zvolíme, kde začneme lepit. My jsme začali v horní části stěny a budeme lepit směrem dolů. Ne, nadarmo se říká, dvakrát měř a jednou řeš. I my doporučujeme každý kus na daném místě nejdříve nanečisto zkoušet. Obklad tvoří vždy čtyři linky. Tenká a široká, tenká a široká. Ty nám usnadní dosáhnout harmonického celku. Pokud je vše v pořádku, z obkladu jednoduše sejmeme ochranou vrstvu lepící plochy a obklad naneseme na stěnu. Dodržet přitom musíme stejnou posloupnost. Poté několikrát přitlačíme na jednotlivá místa obkladu a máme hotovo. Můžeme pokračovat s dalším kusem. Ačkoliv obklad drží během několika minut, stoprocentní přilnavosti dosáhne po 24 hodinách. V případě, že potřebujeme obklad zkrátit, použijeme brusku s diamantovým kotoučem, s nímž dosáhneme opravdu čistého řezu. Drobné úpravy můžeme provést s pomocí nůžek na plech a nerovnosti pak zarovnat pilníkem. Úprava obkladu je jednoduchá, rychlá a s minimální prašností. Pokud se stane, že obklad nalepíme křivě, doporučujeme jej okamžitě strhnout. V případě, že je obklad neporušený z pohledové strany, můžeme jej opětovně použít. Pro lepší přilnavost doporučujeme nanést na lepící plochu vysokopevnostní lepidlo. Jak sami vidíte, práce se samolepícími kamennými obklady Alfistik je opravdu rychlá, jednoduchá a navíc ušetříte zalepidlo a práci profesionála.